já vám nemám tyhle lidi rád, co se nechtějí a neumějí smát. A sláva, tady je to. Lékárna Anne Ledejaka, košířská památeční, u zvonu. Zřejmě nemají. Tuhle medicinu v apatice nekoupíš. To naštěstí tušil už mládenec jménem Karel Lamač, když se tu měl stát dědičnou posloupností magistrem farmacie. Nestal. Naštěstí. Dobrý den. Co prosím? Že nemáte? Že bydlíval nahoře, jenže tam už taky ne. Takže naproti. Kdeže? Aha, kino. No děkuju. Tam mají. Někdy. V hájemství Karla Lamače a Martina Friče. Ten lék, co podle mudrosloví obnáší rovnou půlku zdraví. Máte, prosím? Aha. Prosím? A ústřední půjčovna filmu uvádí. No to je to, co hledáme. Magistři smíchu. To je ono. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Kde se tady berete? Já myslím, že vás uvidím tamhle, na pátě. Já jsem se přišel dívat. A jak se vám to líbí? Už jste se díval? No, mně se to líbí moc. Jo. Prosím vás. Já se dívím, já jsem a to nikdy neviděl. To jste o hodně přišel. Já jsem se vás chtěl už dávno zeptat, prosím vás, jak se vám dělalo s panem Fričem? Dobře. My jsme se měli rádi. Vždycky, když máte někoho rád, tak se s ním dobře dělá. To je takový pravidlo. To je důležité. My jsme se měli rádi, Moskovec, Frič a já. Jsme měli stejný druh humoru. My jsme měli stejný smysl pro humor. Jsme měli rádi stejnou švandu. Ošklivý slovo, že je. Švanda Dudák. Mně by se líbilo sranda Duda. Tu srandu jsme měli rádi a rádi jsme ji dělali. Já jsem s ním rád dělal proto, protože on všecko uměl. On od filmu ovládal absolutně všecko. On byl profik. On mohl filmovat, tedy kameru, on mohl dělat světla. On uměl absolutně všecko. A to já mu záviděl, protože jsem si říkal, Hrome, tohle kdybych uměl, tak to v ostatní mám, tak bych to dal dohromady, ale já to neuměl nikdy. A no, já jsem pro něj rád hrál, protože on měl takovou malinkou stoličku, on byl velký takový, 1,82 m. On se složil jako pavouk na tu stoličku a seděl pod kamerou. A díval se, když jsme jeli a když jsem viděl takhle tady s koutkem boka, když jsem viděl, že si drží obličej, aby se nesmál nahlas, tak jsem věděl, že to dělám dobře. To byl takový divák. A on byl pro mě takový teploměr, tedy na humor. Humorměr. Celsius nebo Reumir, nebo Fahrenheit, jak si jste psal. A byl to fajn hodnej. Rád jsem s ním dělal. Ale tamhle něco běží. Jiří, doprovodíte mě? Já? No, měl rád, teď hned? Já myslím filmem. Jo, filmem. Na to jsou tady povolenější mistři. Ne, my už jsme svoje odvedli. Teď se mi zdá být důležité, co tomu říkáte vy, Fričovi následníci. Znáte mě? Znáte ho? Myslím, že ne. Tak to je pod maskou Sherlocka Holmesa právě Martin Frič. Ty, bratranec Pepa z Rozdělovic. No. Detektiv. Tady ještě jako herec pod Lamačovým režijním vedením. Ale to už se blíží doba, kdy žák předčí svého učitele. Tady máte oba, ten uprostřed Lamač, ten vpravo je Frič. Zácný snímek těch dvou společně před kamerou.
A tady na chvilku lamač jako herec i režisér současně. A režiroval sám sebe? No to ono to není tak zrovna těžký. Koukejte se. No, vždycky mu to nešlo takhle, ale když měl šťastnou ruku a svůj den. Ostatně přinejmenším tři zásluhy v dějinách naší komedie zůstanou na jeho kontě už natrvalo. Ta první je znamenitá němá adaptace Haškova Dobrého vojáka Švejka s vynikajícím Karlem Nolem v titulní postavě. A ty druhé dvě? Počkejte. Hallo, Heldru, klášterní tajemství. Důvěrné sdělení. Polní maršálek právě přijel. Myslím, že přijel kvůli té špionáži. Ale neobávejte se, ten stejně nic nevypátrá, ten pitomec. Druhá je objev Vlasty Buriana. Pro zvukový film. Hallo, hallo, Heldru, klášterní tajemství. Oznamujeme, že dnes k večeri jsou a proto budeme mít asi plný břicho čtverečku. A do třetice je to zasvěcení pozdějšího prvního národního umělce mezi našimi filmaři, Martina Friče. To je on. Zasvěcení do filmařského řemesla. Nejen do režie. Frič dokonce i stříhal a je to vidět na těch filmech. A tady už jsme ve světě veseloher Martina Friče. Od lamače převzal Vlastu Buriana, ale co všechno s ním dokázal? Tolik jsem se na tebe těšila. Tak ale rychle se vrátíme. Někdo ťuká. Kdo je to? Anton Špelec, ostrostřelec, toho když to popadne, poručí si Ligue, pak to špatně dopadne. Já bych do toho kop. To přece není možný, ze zbraní musím zacházet opatrně, no mě to také vzít a také. Nada! Co to děláte? Prosím. Kolik komediálních žánrů Frič zvládl? Ptám se vás znovu, co to děláte? Prosím, pane profesore, já prchám. Prcháte? Vy nevíte, jak se prchá, prosím vás? Tak to se prchá, hleďte. Myslíte ty jeho veselohry o študácích a kantorech? Třeba. Stát, Mazánku! Jak to, že prcháme sami, Mazánku? Mě to tady nebaví. Ale i crazy komedie s Hugo Haasem. Unaví, život baví, na chvíli. Vraťte mi ten klíč o dom. Prosím. Děkuji vám. Nashledanou. A taky hudební komedie s Oldřichem Novým. Tak co, Kristiáne? Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas jen dnešek uchopit. Už můžu? Už! Ovšem vlastní vrchol Fričovy tvorby představují veselohry s legendární dvojicí V plus dvoj TV z Osvobozeného divadla. Nejen, že jsou profesionálně nejvíš, ale že se v nich nejvíc nasmějete. Ale je v nich obrovsky zachycená atmosféra, chuť a vůně doby. Tohle je scéna, kterou miluju. No vidíte, a 30. léta bez zbytečných řečí před námi se vším všudy, jako na dlani. Já to nemůžu zastavit! Rány boží!
Co mám dělat? Zavřít! Protože my vás chceme překvapit, víte? Zavřít! Tak nechoďte tam. Ne! Podívejte, člověk ve spárech nezvládnutelných sil. Látka jako stvořená pro horor. Držte mu palce, já moc. Nebojte se, tenhle chlapík se nedá. Tenhle co si vydrží a hlavně nestrácí smysl pro humor. Co se škrebíš? Směj se. Já vám nemám tyhle lidi rád, co se nechtějí a neumějí smát. Řekněte mě, má to smysl takhle si kabonit mysl? Vždyť si člověk může brát příklad ze zvířat. Nebo tohle. I když jde o úryvek bez hlavní pointy, pochoutka. Co to je? A zmizte! Mizím. A tohle, to už jste byla možná na světě. No, zrovna jsem se chystala. No tohle neudělal špatně. To je dobrá věc. Jsem měl naučit. Mohlo hodit často. Kde jsme přestali? Martin Frič, vzdor své plachosti, se neváhal pustit do křížku, kde šlo o věc. Ale věděl, že hrubá síla je vrtkavá, ošidná záležitost. Daleko víc si cenil lidského důmyslu a důvtipu. Ovšem, čemu věřil a na co dal především, byl smích. Rád, co se nechtějí a neumějí smát, řekněte mě, má to smysl, takhle si kaponit mysl.